Ahoj, u dalšího videa cestovatelského. Vypravil jsem se tady z Malé Morávky, právě byl záběr na říčku Morávku, kolem které taky půjdu, ale vydám se tady do těchto kopců na Ropičku, potom na Ropici, to všechno samozřejmě přes Velký Lipový, dále na Ostrý a zpátky sem přes Slavíč. Bude to jedno, možná 2 přespání maximálně, takže dvoudenní, přibližně 50-kilometrový výšlap tady po místních Moravskoslezských Beskydech. Je krásný podzim, je konec října 2024. Tak stoupám z Malé Morávky a prvním vrcholem bude Kotař. Je tam i nějaká turistická chata na Kotaři. Tady ten Buk by mohl vyprávět, co se tady všechno přihodilo. Hřebínku ubočí směr Kotař je vidět, že tady na tomhle plácku kdysi mohla stávat nějaká usedlost. Je to jednak ploché, ale taky jsou tamhle zbytky nějakých sklepních prostor, ale teďka to není vidět z tohohle úhlu. Ale říkal jsem si, co je to tady propadlé, ale je to studna. Krásně vyzděná z kamenů. Takže je vidět, že tady nějaké osídlení v těchto místech bylo. Tady aj vidět hrana a nějaká výsypka tady v tomto směru. Hraniční kámen pozemku, o kterém jsem mluvil. Na tyto směry jdu. Nejdřív jsem si říkal, že je to Kyčera u Morávky, ale pravděpodobně je to Ropička. Takže dělám takový oblouk, takže tamhle se dostanu též. Začínají se otevírat výhledy. Vlevo Malý Travný a Travný. Na předchozí výpravě, která byla před 14 dny, jsem pod ním spal u lovecké chaty. Jeden z předvrcholů Slavíče, který je tady vlevo. Krásná lovecká chata. Chata kolektiv asi. Vrchol Lipí a pod ním je chata Kotař. Nádherný rozhled do kraje. Travný, Malý Travný, vodní nádrž Morávka. Tam na obzoru je Bílý kříž a polomy pravděpodobně. Velký Malý polom. Toto je masiv Slavíče, kam budu mířit zítra. A po této hraně jsem před 14 dny klesal z Velkého Lipího a z Ropice. A teďka jdu směrem tady doleva, také na Velký Lipí. Jelení Studánka. Silnější vývěr a nad cestou je takový slabší. Na krásném pahýlu je tady ten rozcestník Kotař, 800 metrů nad mořem. Za půl kilometru je turistická chata a taky Kalužný, tam mířím. Na Slavíč až zítra jinou cestou. A je tady cedulka, že území je ponechané samovolnému vývoji, takže je to asi hodně přírodně blízký les.
je vidět, že je takový smíšený, buko-smrkový, moc pěkný. Jednou z toho bude třeba chráněný územní prales. Vchod přes terasu. Kolik máme stupňů? 10. Tady kamušku, že jo? No jo. Co tam vidíš, co? Mířím tady z chaty Kotař, vede tady modrá a červená značka, ale po ní nejdu. A jdu přímo do kopce za Frňákem na kopec Lipí. Takže kopce jsou kopce, ty se musí navštěvovat. Takže přímo za Frňákem je tam, tady mírně doprava odbočuje červená, která ten kopec traverzuje. Nádherný barvičky. Tak Lipí, to je takový předvoj velkého lipového. Lipí 902 metrů. Vyběhl jsem ho nadopován Jonty z Pivečka 12 Radík. Koukám, že někdo s Radíkem došel až sem. Tady tábořiště se skleněnkou nechanou. Jo, takže důkaz místo slibů. Lipí 902 zrnéčkem. Takhle to tady vypadá, přátelé. Zajímavé místečko. Bokem turistické trasy a teďka budu vesele scházet na červenou a pokračovat na chatu Ropička, kde už se neobčerstvím, tam se jenom podívám, jak to vypadá. Takže zvu vás na prohlídku. Cesta z Lipného, je tady dost vody podle ostří. Krásná lázeňská cesta. Jsem stále před Ropičkou. Tamhle tím směrem je Ropička a nyní se dívám spíše západním směrem. Je to údolí říčky Ráztoky. Ráztoky, no. Takže tady ten vrchol jsem zapomněl, jak vám ho dám do popisku. A vodní nádrž Těrlicko se tady rýsuje. Nedaleko Českého Těšína. Takže údolí Ráztoky. Pěkné. Tak vážení přátelé, tak to vypadá Ropička. Takže vítejte na Ropičce. Ropička je 918 metrů nad mořem. A mířím tady a už vidím střechy chaty. Je na dohled. Chata Ropička, zvenku moc pěkná chata. Tady z toho hřebenu kolem Ropičky jsou kouzelné výhledy na Lisou, Travný, ale i tady potom hřeben Velkého Lipového. Příslop 946. Tak toto je, vážení přátelé, Ropice.
hora s zajímavým názvem, ale já mířím nejdříve na Velkého Lipového, ten se tady schovává za kopcem. A teď, jak jsem zastavil, mě začaly hodinky řvát, že byla detekována nehoda. Že to musím zrušit, jinak to bude odesláno na nouzové kontakty, takže co se stalo, teda nevím. Tep mám normální, momentálně 118, takže tak, no právě jsem ušel nějakých 8,11 km a mám 9743 nachozen. 2,25 hodiny. Pod Velkým Lipovým a budu pokračovat dále po Žluté. No, směr jako kdyby Šindelná, ale potom na Ostrý, což už je tady značeno jako běžecká trasa. Ostrý turistická chata 8,5, takže tak já nějak půjdu, takže jdem na to. Tak nedaleko tady je vrchol Ropice, jdu tady po této žluté turistické značce. Je tady pěkný výhled do údolí říčky Ropičanky. Tady toto všechno je přírodní rezervací Ropice. Chrání strmé svahy, porostlé bukovým lesem, s podrostem smrku, travin, balvanitých proudů a tady vidím i krásné mladé jedle. Těžkořice si jsou původní anebo zasazené. Přírodní rezervace Ropice stále a jsem v Úžlabině, kde pramení pravděpodobně Ropičanka. Tady to odkapávání z tohoto dřevěného žlabu je pramen pod Ropicí, jak se to tady nazývá. Přešel jsem hřeben ze Žluté na Červenou, hřeben mezi Javorovým a Ropicí. A jsem tady zpátky u pramene, kde jsem před 14 dny nabíral vodu na pití a taky teďka ho okusím, protože tento pramen je velmi silný, ne jak tam ten na té žluté cestě, a byl moc dobrý, takže na vaše zdraví. Nádherná voda. Ochutnejte taky, až tady budete. Nějaký kámen z horobraní, zdá se. Nejsem teda žádný sběratel horobraní, i když bych mohl. Kopečky mám rád a zdolávám je. Ale toto je zrovna na takovém místě, jestli je to nějaký bonus bod. Mířím na Smrčinu. Z tady té bezznačené cesty, která je nedaleko Červené. Jedno z mnoha bahnišť, nebo taky koupelových míst, kde se Vysoká osvěžuje a čistí. Je to tady dost vodnatý, tady ta cesta, takže mnoho možností pro ně. Smrčina, 1015 metrů. Vrcholek, který je v Moravskoslezských Beskydech takový opuštěný. A proto má své kouzlo a krásu. Pokračuju tímhle směrem. Jsem pod Kalužným, nebo Kalužný, 970 metrů a jdu směrem po Modré na Ostrý, ale nepůjdu až tam, ale zastavím se k prameni říčky Tyry, tam naberu vodu, ale je tady výhled už na možná večerní nebo zítřejší hřeben od vrchu Ostrý ke Kamenité chatě. Nacházím se v místech, kde pramení docela pěkným silným pramenem řeka Tyra. A tomuto prameni je určitě věnována i tato keška, která tady byla viditelně
schována, tak jsem ji hrabal a zapsal a naberu si vodu, protože za chvilku mě čeká vaření obědu. Klasika, čínská polívka a kafičko. Sice instantní, no ale... A mířím na Ostrý. Nejdřív bude nějaká turistická chata Ostrý. Tam se jenom podívám, zastavovat se asi nebudu. A je tady pěkná taková buková álej. Koukejte. Javorový. Výholné pláně pod Ostrým. Chata Ostrá. Jsem opět neodolal. Na chatě Ostrý jsem si dal aspoň pivečko a koupil turistickou dřevěnou známku do sbírky, takže abych nepřišel jenom pro známku, tak aspoň to malý pivko. Radka 10. No a když tady jdu takové vykácené mítině, taky to má svoje kouzlo, nejenom samý les a les, takže borůvčí planiny a přece na tyto vrcholy mítili, aby se tady pásly ovce. Stojím tady na výhledu z Ostrého, je tady veliká paseka, tady v těchto místech je někde chata na Ostrém nebo pod Ostrým a mířím tedy na Ostrý, ale teď se podíváme ještě tady na Kozubovou, což je tento vrch. Zde bych měl dorazit večer a někde tam nocovat. Údolí mezi mnou a jí je údolí kopytné a zítra nebo možná ještě v noci budu pokračovat sem po tomto hřebínku na Kalužný a potom zítra už určitě dále doprava na Slavíč. Ale tady vidět hřeben, který předěluje naši republiku se Slovenskou, což je hřeben s velkým a malým polomem, což je pravděpodobně toto je velký polom. A tady bude potom chata Severka a tak dál, která je nad horní či dolní Lomnou, ale až tady za tímto kopcem za Kozubovou. No a úplně vlevo tady je samozřejmě průsmyk Jablunkova, Jablunkovský průsmyk. Tak odbočil jsem z modré turistické značky a mířím na Ostrý po neznačené pěšině. Je vidět, že tady se chodí. Je to tady bezzásahové území, zvlášť ta levá část Čerňavina, která je chráněna jako k přirozenému vývoji. A je vidět, že tady působil kůrovec, stejně tak jako na polomu, ale je to tady necháno k přirozenému vývoji, což kvituji, protože ten les vypadá mnohem zajímavěji, než když se to tady vymítí a potom jsou tady paseky. Příroda se s tím poradí. Jsem na vrcholu Ostrého. Ostrý je moc pěkný vrchol, posuďte sami. S takovýmhle krásným bukovým přirozeným lesem.
Tady je vidět, že je výmlatkového typu, že tady se kdysi asi pásly ovečky a podobně. Stává se lesem přirozeným pozvolna. Ostrý 1044 metrů. Tak ahoj. No a po jeho svazích je právě tady ten krásný les, který byl kdysi i zjedlý, ale bohužel průmysl nedalekých třineckých železáren asi, které spalovaly uhlí a vznikala tak splodiny síry, to jedle tady zničili, takže jde o to ji nějakým způsobem sem vrátit. Tak scházím tady takovouhle příjemnou pěšinou i nahoru Ostrého. Z chaty Ostrý byl moc příjemný výstup, pěkně pozvolné, žádná divočina. Cházím do údolí Kopytné. Zlatý les. Staré pastviny s jalovcem a vrch Kikula v podzimních barvičkách. Salaš v sedle pod Kikulou. Pohled do Jablunkovského průsmyku, který začíná právě tady v Bystřici u Třince. To je ona. A nad ní se točí malá a velká Čantorie. To jsou vrcholy taky 995 metrů přibližně, ale už jsou v Polsku. Na věčnou paměť beskydským salašníkům, horalům a bačům. Od roku 1625 do roku 1955. Měli těžkou práci, ale v krásných horách. Drsný. Další z panoramat z Kikuly. Scházím pomalu do Košářisk tady po této cestě a míjím takovéto krásné zítky, které jsou dělány z kamenů, tady z těchto políček vydobitých z přírody. A tamhle ty kamenné hromady jsou vlastně známky toho, že toho kamení tady je velká spousta a sypali, až navršili takovou skoro až mohylu, bych řekl. A na těchto políčkách kdo ví, co pěstovali? No, brambory to asi nebyly. Byly to pastviny. Takto zrobené. Tady budu scházet po takové pěkné silnici, po naučné stezce. A tady už v údolí Kopytné jsou Košářiska. Je tady slyšet řada dobytka, hlavně bučení a mečení kos, které tady spásají. A tamhle už protější svah, kterým budu stoupat nahoru. Kostelík v Košařiskách. Říčka Kopytná. Nabral jsem vodu ve zdroji na Bekynkách, což je první studánka nad Košářiskami. Jsem nad Milíkovem, stoupám tady po asfaltové cestě a je tady moc pěkný přístřešek. Vhodnej na spaní, ale je hodně blízko cesty. Ostrý a Kikula ve večerním hávu. Blíží se 6. hodina večerní a už se docela stmívá. Do takových za půl hodiny už bude tma. Stále stoupám na Kozubovou. Já teda tam asi nedondu. Zakotvím trošičku dřív v takovém přístřešku. Uvidíme. Vidím tamhle už nějaké světla.
Cesta je to příjemná, taková traverzová. Táhne se pořád dál a dál. Ale na večer je to příjemný. Na výhledu do Jablunkovského průsmyku. Dálnice. Jak se auta poní linou. Tak světlo je od kaple na Kozubové. Stejně tak támhle je už chata Kozubová. A zvažuji, že tady zakotvím. Cinkají teda tady krávy, jsou ode mě asi tak 100 metrů. A je tady ten přístřešek, který jsem si vyhlídl. Teďka teda není vidět vůbec. Ale je to tady na otevřeném místě, ale zase s nádherným výhledem. Ráno to bude paráda. Tak je něco před 7 hodinou večerní. Nejsem se usídlil nakonec v tom přístřešku, je fajn. Takže dá se tady pěkně sednout. Zrovna vařím támhle. Dám si něco z Decathlonu, nějaký to dehydratované jídlo. A taky tady polívku hráškovou, nasypu to do toho asi, uvidíme, bude z toho taková mega kaša. No a dal jsem si tady tyvek, abych si tady mohl dát kalimatku bezpečně a spacák mám trošku odhrnutý kvůli sezení. Suším tady věci spocený, ve kterých jsem šel a je to fajnový přístřešek. Takže se ozvu asi až ráno. Dělám si delší noc. Je tady výhled na Kozubovou. Asi nic nevidíte, ale v dálce cinkají krávy a je vidět světlo kaple na Kozubové. Dobré ráno, je neděle 27. října, 6 hodin a vidíte, že jsem zakuklenej. Trošičku jsem upgradeoval, abych byl pěkně v teplíčku i přes noc. Tady do kukly. Mám samozřejmě péřovku, pod péřovkou mám ještě mikinu z Merina a z Merina ještě termoprádlo. No, spím na polštářku, na klasice a spacák mám taky péřovej kvilt a koukám, že právě zhasli asi v 6 hodin zhasínají světlo v kapli na Kozubové, už o 4 hodin svítilo, venku je mnohem víc světla, než jsem předpokládal, protože jsem chtěl stávat 6:30, ale už mě to nedalo. Kravičky taky už tamhle bimbají, oni teda bimbali přes celou noc. Říkal jsem si, jestli tady je nějaký zvonek, který odhání třeba vlky. Hlídá je tady i ovčácký pes, který tady pocházel večer, tak nevím, jestli ráno, ale nějaký zaštěknutí jsem tady v noci taky slyšel. Kolem 5. hodiny tady troubil jelen. No a tady na tom kopci je kaple Kozubová, která svítila. Taky vám tam dám záběr toho svitu a od 4 hodin lákala poutníky. Svítila dlouho do noci, předpokládám tak do 10. hodiny. A tamhle k té chatě se vydám. Měl by tam být klíč od zmíněné rozhledny. Třeba už po ránu tam budou. Takže dobré ráno, barvičky se začínají objevovat. Víc světla bude asi z toho důvodu, že asi došlo k posunutí času a hodinky a mobil, všechno se přestavili. Takže jsem vlastně spal déle, než jsem plánoval.
moje nocoviště. Fajné. Ostrý. Sjezdovky ze severky. No a klasika, kašička borůvková, kafičko. Tak je přesně 7 hodin, opouštím spaní a takového krásného východu slunce nad Jablunkovským průsmykem. Ahoj kravičky, loučím se s vámi, cinkali jste mě celou noc a podívejte se na tu nádheru, je čisto, mraky plují, cinkačka a ostrý, jo cinkačko, osada na Liščí, odtud pocházely ty světýlka v noci. Krása starého dřeva. Zubová. Půjčil jsem si klíč od rozhledny. Takže odtud vycházelo to světlo. Tady z vršku. Už od 4 ráno, tak do 6 bylo rožluté a večer už kolem té 5. svítilo tak do 10. Pán, co mě půjčoval klíče, ani nevěděl, proč tomu tak je. První dveře tady, nechám tady hůlky, ještě, jo, dobré, tak, dobře no, tak mám to tady nechat otevřeno, tak dobrý den, Rudolf Blocek.
Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak, a jdeme. Výstupový signál uděláme. Vítkovický železáren. Ostrý je jenom tady z téhle pravé strany. Tak toto je to světlo, které zářilo pravděpodobně. Javorový a hropice je v mlze. Hropice je tady za tím stromem. Pěkně tady fučí venku. Takže pokračujeme. A jsem na Kozubové, 982 metrů. Další vrcholové koupaliště pro jelení zvěř. Jsem kousek za Kozubovou, no a tak si říkám, že na každé té chatě, kterou jsem navštívil, to vlastně už je teďka byla 4. chata, jich tady poměrně dost na trase. Někdy jsem vlastně takhle tolik chat na trase neměl. A do každé chaty jsem musel vlézt se podívat. V každé jsem si něco koupil. Pivo nebo tady kávičku. No a viděl jsem tady ještě frgál. No a na tým mám já slabost. Tak jsem ho musel ochutnat. Povidlovej, krásně sypanej. Výborný. Takovej suší teda byl. Ale k té kávě byl prima. No, vždycky tam uvalím na té chatě tak 150 korun, jen to fikne. K tomu si samozřejmě jako vemu ještě turistickou známku, takže vždycky 50, něco 50 koláč, 50 turistická chata, 50 turistická známka. A tamhle vidím zrovna turistickou chatu na Ostrým. Já vám ji přiblížím, jestli se mně to povede. Pak ji máme tady. Takže toto je turistická chata pod Ostrým. No a jsou tady taky náramné výhledy. Teďka tedy klesám z Kozubové. Je to tady částečně odlesněno, ale moc pěkně se tady rýsují ty okolní kopce, takže trasa, takový okruh tady kolem těch 3 chat je opravdu parádní a je to pro rodinu určitě na celý den výlet. Údolí Lomné, takže dole je obec Dolní Lomná, Horní Lomná a ty vrcholy na prati jsou pravděpodobně Polomy. Scházím po Žluté dolů, to je doprava. Je údolí Kopytné, kamenitého potoka, který se vlívá tady do toho údolí do řeky Lomná.
Jsem u chaty Kamenitý a jako obvykle vám tady ukážu procházku dnešních 2 dnů na této mapě. Takže parkuju v Morávce, někde tady pod přehradou, respektive někde tady. Vylezl jsem plus minus po modré, nebo trošku bokem ještě modrý, tady na chatu. Odtud jsem se vypravil na Lipí, Ropičku, Příslop. Pod Velkým Lipovým jsem odbočil po Žluté a za Ropicí jsem přeskočil hřeben tady k té Studánce. Dále na Počervené jsem se dostal až na Smrčinu, teda bokem cesty jsem se dostal na Smrčinu. Pokračoval jsem tady na rozcestí pod Kalužným. Dále jsem to tady šmykl k pramenům řeky Tyry. Tady jsem se nadobědval na rozcestí, uvařil jsem si. Pak jsem se zastavil na chatě na Ostrým. Vylezl jsem na Ostrý. Šmykl jsem to tady rovnou dolů na Žlutou. Chvilku jsem po ní šel, tady to bylo moc pěkný. Sedleme u Kikulky. Kikulku jsem obešel do Košářisk až dolů. V Košářiskách jsem se vydal po modré, následně po žluté až na Liščí, kde jsem přenocoval tady v tom přístřežku. Vylezl jsem na Kozubovou, na Rozhlednu a potom po žluté jsem se dostal na Kamenitý. Takže právě jsem tady a budu pokračovat po žluté červené odbočkou na Babí Vrch, na chatu Slavíč a potom vlastně po neznačené cestě po hřebení na Slavíč a zpátky asi tady kolem té lovecké chaty to Urbášky to střihnu sem tady na tuto vrstevnici nebo takovou šikmou cestu až sem a po silnici zpátky do Morávky. Takže to je tady ten 50-kilometrový okruh. Kamenitý nad Dolní Lomnou. No a jdu na pivo a turistickou známku. Takhle vypadá Kamenitý chata. Traverzová cesta směrem na chatu Slavíč. Tady ta proráklina, stejně tak jako i mnohé další na horách, jsou vlastně dávné sesuvy, kde tady je vlastně prasklina, do které se okolní zemina ztrácí a celý tady ten masiv dolů byl udržen nebo se pomaličku sesouvá a je to vlastně sesuv kopců směr do údolí. Babí Vrch. Teď budu sestupovat na chatu Slavíč, tady touhle cestou. Vrcholová louka poblíž chaty Slavíč, po které za chvilku půjdu. Přišel jsem z tohoto směru. Je tady krásná lesní cesta. Modrá značka pokračuje dolů a tady pramení tok Slavíč, podle kterého je nazváno celé údolí, ale i hora, na kterou se chystám. Tak zatím žádnou vodu nevidím, ale když to hrne, tak to hrne tady z té trubky. Takže tady v tomhle údolíčku se sbírá říčka Slavíč. Tamhle vidím první vodu, které by se mohlo říct, že
Voda Slavíče. Ano. Kape krásně už. Takže z Hurčí tady pramení Slavíč. Kolářova chata u Slavíče. Veliký monstrum. Taka na Slavíč. Neznačenou cestou. Bude příjemná taková hřebenovička, pozvolné stoupáníčko. Odbočil jsem z cesty na Slavíč. Je to les, kde nejsou žádné výhledy a proto tady jsem odbočil doprava, abych si ozřejmil polohu a cestu. Je tady vidět Kozubová rozhledna, to je tady mezi těmi dvouma smrky, je Kozubová, takže místo ranních výhledů. Potom tento vrcholek je Kalužný. Je to takový vrchol, kde se rozvětvuje několik tras. Dále toto je Ostrý, kde tady pod tou mítinou vlevo je chata pod Ostrým. Z této strany nijak ostrý není. Tento vrchol je Smrčina a Ropice je schovaná tady více za lesem. Tady toto. Krásné je, že tady na takových koupaliskách a v blatě jsou vidět nádherně jelení stopy. Tady těmi jeleny se to musí hemžit, protože tady je to takové klidnější území kolem Slavíče. A teďka je to taková dlouhá rovná cesta, nekonečná na něj, ale klid a mír v duši. Tak zdá se, že jsem na Slavíči. Nějak to uteklo. Trambis Orlové 2015. Takže jak to tady vypadá? Tak to. Sedánek. Vrchol plochy zarostlý. A tady je nějaký monumentík. Ahoj, ahoj. Lesními pěšinami ze Slavíče na cestu, která vede dolů. A tady je vidět jelení trus. Pěkně. Úbočí Slavíče, severní. Pěšina úbočím Slavíče. Krásnej mech prameništní. Tak jo, ať se nenapíchl někde. Někdy do oněch míst se už nebyly až tak potřeba, potomků mám 4 kusy, ale jsou jiné věci pro radost. Tak, překážky zvládnuty. Poslední tady.
Takže výhled do údolí Slavíče. Naproti je Ropice. V mapě kreslenou, ale velmi málo používanou pěšinou. Asi starou, kdysi šikmou lesní cestou, která už se nepoužívá. Už je to jenom myslivecká stezka. Jdu směrem k suchým vodopádům. Doufám, že tam nebude až tak sucho, ale najdu tam nějakou vodu na oběd. Blíží se 12. hodina. Slyšíte ten zvuk? Voda. Přece tady něco teče. Suché vodopády. Krása. Velký Lipový. Takhle vypadají třičínský polívky. Nic jiného už nemám. Zátoka vodní nádrže Morávka. Vtok Slavíče. Vodní nádrž Morávka. Zátoka Slavíče. Je vidět, že tady je nějaká bobří rodinka, protože tady dobře hříže. Směr Slavíč, toto, dobrá bobří práce. A už může vesele hryzat. Vcházím do Morávky, pomaličku končím trek. Tady tento vršek je Lipí, pod ním je chata Kotař. Toto je bezejmenný vrchol, kde jsem začínal. Ten vrchol vlevo je Čupel. Když jsem tady šel, tak jsem si před 14 dny, byla tma,
bylo nějakých kolem 7, nevšiml. Takže tady jsou jména zavražděných. Na Malém Travném. Památník jsem fotil. Bunkr je nedaleko. Most v Morávce přes Morávku. Je 2:30 odpoledne, neděle. Došel jsem do Morávky na parkoviště. Takže ahoj, zase u nějakého dalšího videa.